Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout 1000 odběratelů. Je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě obrovská motivace pokračovat ve tvorbě videí. Moc vám všem děkuji. Krev má být hustší než voda, ale v dakotských teritoriích zamrzá stejně tak. Když dojde jídlo a nastoupí omrzliny, muž vymění cokoliv, aby spatřil jaro, i vlastní krev a maso. Stála v pilinách mrazivého salúnu a poslouchala, jak její bratři směňují její život za zimní dluh. Čekala to nejhorší. Nečekala, že jí první koupí horský muž. Piliny nasákly rozlité whisky a tající sníh u dveří a vytvořili blátivou kaši, která obarvila lem sadijných šatů. Zírala na ní. Bylo snazší dívat se na špínu, než na muže přes místnost. Emmet si pořád mnul rudé, rozpraskané klouby. Virgil se jí nemohl podívat do očí. Jen zíral na železná kamna uprostřed obchodu a třásl se v tenkém vlněném kabátu, který měl své nejlepší časy dávno za sebou už před 3 zimami. Za pultem stál Cobb. Byl to muž s tlustým krkem a knírem zažloutlým od žvíkacího tabáku a svíral koženou účetní knihu, jako by to byl posvátný text. $40, Emmet, řekl Cobb. Jeho hlas byl tichý chrapot, který se sotva nesl přes kvílení větru, jím šrachotily okenní tabulky. To je úvěr, který jsem vám poskytl v říjnu. Teď je leden. Neprovozuju charitu pro blázny, co neumějí vést pasti. Měli jsme špatnou sezónu, Cobb, zamumlal Emmet. Konečně přestal mnout ruce a plácl je na poškrábané dřevo pultu. Pasti zamrzly. Vlci se k liním dostali dřív než my. Jen potřebujeme vydržet do jara. Do jara? Cobb si plivl proud hnědé tekutiny do plechového plivátka u boty. Potřebuju své peníze hned, nebo si vezmu muly a pušky. Když vezmeš muly a pušky, jsme tam venku mrtví, ozval se Virgil, hlas se mu lámal. Cobb se usmál. Úsměv se nedostal do jeho očí. To zní jako tvůj problém, Vergi. Sadi stála pár kroků vzadu, ruce pevně sepnuté kolem vlastních žeber. Chlad v místnosti byl fyzickou tíhou, která doléhala na všechny. Ale chlad v jejím břiše neměl s počasím nic společného. Sledovala, jak Emmetovi pracuje čelist. Znala ten pohled. Byl to pohled, který měl těsně předtím, než hodil špatné karty. Těsně předtím, než vsadil poslední otcovi kapesní hodinky v zoufalé snaze vyhrát zpět své ztráty. Emmet se otočil a podíval se na ni. Jeho oči byly zoufalé, vydrancované hladem a strachem. Nemáme hotovost, řekl Emmet. Hlas mu klesl o oktávu. Ale máme Sadi. V obchodě nastalo mrtvé ticho. Praskání železných kamen znělo jako vzdálená střelba. Sadi nevydechla. Nevykřikla. Jen pevněji sevřela žebra, až se jí nehty zarily do tenké bavlny živůtku. V uších jí začalo tupé, nevolné zvonění. 22 let drhla jejich podlahy, vařila jejich skromné příděly, zašívala jejich roztrhané košile a tohle byla suma její hodnoty. $40. Cobb se naklonil přes pult. Jeho pohled sklouzl z bratrů a spočinul na ní. Bylo to jako slimák lezoucí po kůži. Dal si na čas s hodnocením prohlubní jejich tváří, linie jejího krku, obnošené látky zakrývající její hruď. Je pracovitá, dodal Virgil. Slova se z něj hrnula rychle, zbaběle. Dobře vaří, udržuje čistou domácnost. Je hubená, poznamenal Cobb. Přibere, odvětil Emmet. Sadino vidění se na okrajích rozmazalo, ale donutila se stát vzpřímeně. Nedopřeje jim zadostiučinění pláče. Kdyby byla klisnou prodávanou v aukci, neprosila by řezníka z jatka o milost. $40 je hodně za ženu, která vypadá, že jí příští poryv větru odvane, řekl Cobb a mnul si drsnou bradu. Ale předpokládám, že bych mohl někoho využít, aby mi udržoval zadní pokoje v teple. Dobře, vyškrtnu dluh. Natáhl se pro pero. Dveře obchodu se rozletěly. Místností se prohnal vítr s kvílením, nesoucí oblak bílého prášku, který uhasil olejovou lampu u dveří. Muži nadskočili. Sadi se otřásla. Do místnosti vstoupil muž a jednou mohutnou ramenou přirazil těžké dubové dveře. Západka hlasitě cvakla a přerušila vytí bouře. Byl obrovský, zahalený v tlustých vlčích kožešinách a těžkém buvolím kožichu. Sníh krustoval jeho tmavé vousy a okraj otlučeného plstěného klobouku. V jedné ruce nesl pušku Sharps, držel ji ne jako zbraň k míření, ale jako prodloužení vlastní paže. Páchl kouřem z dřeva, mokrou srstí a ostrou měděnou vůní čerstvé krve. Nepodíval se na bratry. Šel rovnou k železným kamnům. Jeho těžké boty duněly proti podlahovým prknům.
Natáhl ruce k teplu. Byly zjizvené, s tlustými prsty, umaštěné od hlíny a oleje na zbraně. Kop si odkašlal, podrážděný přerušením, ale ostražitý kvůli čisté velikosti nově příchozího. Obchod je zavřený kvůli soukromé záležitosti, cizinče. Horský muž se nepohnul. Voní to tu jako na dobytčí aukci. Jeho hlas byl hluboký, drsný hukot. Nebyl hlasitý, ale ovládl místnost. Jen vyrovnáváme dluh, řekl Emmet a udělal unavený krok zpět. Cizinec pomalu otočil hlavu. Bledě šedé oči se zaměřily na Sadi. Byly to studené oči, ostré a jasné jako led na horském jezeře. Ale nebyl v nich opovržlivý odhad jako u Koba. Jen si ji prohlíželi, hodnotili ji. Podíval se zpět na Koba. Kolik? Kob se zamračil. Prosím? Ten dluh. Kolik? $40, řekl Kob. Ruka mu klesla pod pult. Pravděpodobně se vznášela nad rukojetí brokovnice. Ale záležitost je vyřízená. Její bratři ji právě přepsali na mě. Ještě nic nepodepsali, řekl horský muž. Sáhl dovnitř těžkého kabátu. Emmet a Virgil stuhli. Kob se napjal. Muž vytáhl těžký kožený váček a hodil ho na dřevěný pult. Dopadl na dřevo s těžkým kovovým žuchnutím, které se ozvěnou rozlehlo tichou místností. Je tam 3 unce zlatého prachu, řekl muž. Dobře přes $40. Dluh je zaplacen. Kob zíral na váček a olizoval si popraskané rty. Na tváři se mu utkala chamtivost s pýchou. Řekl jsem ti, cizinče, obchod je uzavřen. Muž udělal pomalý, záměrný krok k pultu. Nezvýšil hlas. Nedotkl se pušky. Jen se podíval na Koba. Dluh je zaplacen. Kob zaváhal, pak popadl váček a zvážil ho v ruce. Chamtivost zvítězila. Dobře, účet je vyrovnaný. Emmet vydechl vzduch, který zadržoval. Velice zavázán, pane. Splatíme vám to, jakmile na jaře začneme chytat. Nic mi nesplatíte, přerušil ho muž. Nepodíval se na Emmeta. Díval se na Sadi. Vezmi si kabát. Sadi polkla. Hrůza, kterou cítila vůči Kobovi, se posunula a přeměnila v nový, ostrý strach. Byla koupena. Měna se změnila, ale realita zůstala přesně stejná. Nemám kabát, řekla. Její hlas byl klidný, což ji samotnou překvapilo. Muž se lehce zamračil, jediná trhlina v jeho stoické tváři. Rozepnul tlustou, těžkou medvědí kožešinu ze svého batohu a hodil jí k nohám. Obleč si to. Ztrácíme denní světlo. Sklonila se, zvedla těžkou kožešinu a přehodila si ji přes ramena. Voněla divočinou. Voněla jím. Neohlédla se na bratry, když šla ke dveřím. Pokud šlo oni, byli už mrtví. Vyjít z obchodu bylo jako vkročit do ostří nože. Dakotský vítr kvílel dolů blatnou třídou a nemilosrdně kousal do každé odhalené kůže. Sadi si medvědí kožešinu pevně ji přitáhla k ramenům. Byla těžká, neuvěřitelně těžká, ale teplo, které poskytovala, bylo okamžité a naprosté. Horský muž nečekal, jestli ho následuje. Šel k uvazovacímu sloupku, kde stál mohutný střapatý kůň a dupal kopyty ve sněhu. Za ním byla přivázaná nákladní mula, těžce naložená zásobami. Jmenuju se Rowan, řekl a rozvazoval kožené otěže. Nepodával ruku k potřesení. Sadie, odpověděla. Umíš jezdit? Umím. Dobře, nasedej. Nenabídl jí pomoc. Sadi to ocenila svým ponurým způsobem. Nechtěla jeho ruce na sobě. Ještě ne. Věděla, k čemu si muži kupují ženy a nedělala si žádné iluze o tom, co jí čeká. Chytila se rohu sedla a vytáhla se nahoru, přehodila nohu přes široký hřbet koně. Ran se vyhoupl za ní. Sedlo bylo velké, ale ne dost velké, aby je oddělilo. Jeho hruď se tiskla k jejím zádům, pevná stěna tepla a svalů. Voněl tabákem a jehličím. Natáhl se kolem ní pro otěže, jeho tlusté paže jí klecovaly. Drž hlavu dole, nařídil a vykopl koně do stálého kroku. Výš je vítr horší. Nechali za sebou ubohou sbírku chatrčí a stanů a zamířili přímo k zubatým zubům hor, čnících na západě. Ticho mezi nimi se protahovalo, vyplněné jen křupáním kopyt v ušlapaném sněhu a neúnavným kvílením větru. Sadi se soustředila na koňskou hřívu, hustou a hrubou pod jejími skřehlými prsty. Její mysl závodila, zběsilá krysa v kleci. Snažila se odhadnout muže za sebou. Neřekl jediné zbytečné slovo. Nedotkl se jí kromě nevyhnutelného kontaktu v sedle, ale mířili doprostřed ničeho. Izolace je nejlepší přítel predátora. Stezka se svažovala. Kolem nich se sevřely borovice, jejich větve těžké sněhem,
tvořící temný, tísnivý baldachín. Teplota dál klesala. Sadi se prudce otřásla. Zuby jí cvakaly. Navzdory veškeré snaze držet čelist zaťatou. Ran se za ní pohnul. Beze slova si rozepnul přední část buvolího kožichu a přetáhl ho dopředu. Obalil jím i ji, přitisknutou k jeho hrudi. Náhlý kokon tepla jí donutil zalapat po dechu. Nezmrzni mi na koni, zamumlal. Nepoděkovala mu. Jen se mírně opřela dozadu a nechala únavu dne táhnout své kosti. Jeli hodiny. Slunce kleslo pod zubaté vrcholky a ponořilo les do hlubokého, zmodralého soumraku. Právě když si Sadi myslela, že se jí nohy zimou zlomí, stromy se rozestoupily. Přitisknutá k holé skalní stěně útesu stála chata. Nebyl to hrubý přístřešek. Byla to pevná stavba z tlustých, vrubovaných kmenů, s kamenným komínem, který právě posílal vítající oblak kouře do tmavnoucí oblohy. Ran zatáhl za otěže. Sesedl plynule, boty mu křupaly v hlubokém sněhu a pak natáhl ruku. Tentokrát nečekal, až sleze sama. Chytil jí kolem pasu a zvedl jí z koně tak snadno, jako by byla pytel mouky. Jeho ruce byly obrovské, sevření pevné, ale opatrné. Postavil ji na zem a okamžitě se otočil k sedlovým brašnám. Jdi dovnitř. Dveře jsou otevřené, řekl. Sadi neváhala. Vytáhla se po 2 dřevěných schůdcích a zatlačila těžké dveře. Uvnitř byla jedna velká místnost. Oheň v krbu byl přikrytý popelem, ale žhnul červeně a vrhal dlouhé stíny přes podlahová prkna. Bylo tu čisto, šokujícně čisto. Velká postel stála v rohu, pokrytá záplatovanými přikrývkami a kožešinami. Dřevěný stůl se 2 židlemi stál poblíž středu. Litinové pánve visely úhledně na hácích na zdi. Stála uprostřed místnosti, stále zabalená v těžké medvědí kožešině a cítila se naprosto nemístně. O pár minut později vstoupil Rowan s puškou a hromadou zásob. Kopnutím za sebou zavřel dveře a zape. Koupil jsem si účetní knihu, opravil je tiše. Nekoupil jsem si člověka. Tak proč jsem tady? Vyzvala ho. Hlas se jí o kousek chvěl. Protože Cobb by tě stejně zabil, tak či onak, buď by tě uštval k smrti prací, nebo by zlomil tvého ducha, a tví bratři ho nezastavili. Došel k dřevěnému stolu a vytáhl židli. Žiju sám, pracuju sám, ale nejsem ten typ člověka, co vidí kopačky do psa na ulici a jde dál. Ukázal na velkou postel v rohu. Spíš tam. Já si vezmu rohošku u ohně. Sadi na něj zírala a v jeho ošlehané tváři hledala lež. Muži vždycky lhali. Ale jeho šedé oči byly klidné, bez mrknutí. Nic ti nedlužím, varovala ho a obraně si skřížila ruce. Ran si těžce sedl na židli a začal si rozvazovat zasněžené boty. Nikdy jsem neřekl, že ano, Sadi. Ráno nepřišlo se sluncem, ale s bledou, potlučenou šedí, která prosakovala přes zmrzlá okenní skla. Sadi probudil ostrý rytmický dopad sekery do zmrzlého dřeva někde venku. Ležela naprosto nehybně pod těžkou záplatovanou přikrývkou. Na dlouhý, dezorientující okamžik se její tělo připravilo na nevyhnutelný křik. Čekala Emmetovi boty, kopání do nohy jejího lůžka, rozkaz, ať rozdělá oheň a dá vařit kaši. Nic nepřišlo. Místo zatuchlé whisky a neumytých těl vzduch voněl kouřem ze dřeva a praženou kávou. Zvedla se a stáhla si tlustou přikrývku z ramen. V chatě bylo chladno, ale oheň v kamenném krbu už byl rozdělaný. Praskal čerstvými borovými poleny. Na plochém kameni u žhavých uhlíků stál ošoupaný plechový hrnec, z jehož výlevky tiše unikala pára. Ran byl pryč. Jeho lehátko u ohně bylo složené s vojenskou přesností. Sadi spustila nohy z okraje velké postele. Její boty byly přesně tam, kde je nechala, ale někdo z kůže oškrábal to nejhorší z městského bláta. Dlouho na ně zírala. Muži jako její bratři brali. Muži jako Cobb kupovali a spotřebovávali. Muži neškrábali bláto z bot ženy, když spala, ledaže by nastražovali past. Vstala, klouby jí v ranním chladu zapraskaly a došla k oknu. Prstem udělala do námrazy na skle kroužek. Venku byl svět ostrým monochromatickým snem z bílého sněhu a černých borovic. Rowan byl na mítině u přístřešku, kde stál kůň a mezek. Štípal dříví. Mohutnou palicí mával s brutální mechanickou efektivitou. Měl na sobě jen vlněnou košili s dlouhým rukávem, jeho masivní ramena se pod látkou pohybovala i navzdory ostrému chladu. Sadi se odvrátila. Nemohla se na něj dívat, aniž by cítila, jak se jí v hrudi stahuje úzkostný uzel. Čekání bylo horší než vědět. Věděla, jak přežít krutost.
Přežila Emeta a Virgila léta. Nevěděla, jak přežít tohle. Tohoto tichého, rozvážného muže, který koupil její dluh a pak jí dal svou postel. Došla k umyvadlu, nalila si ledovou vodu do prasklé porcelánové mísy a vydrhla si obličej. Chlad jí otřásl tělem a setřásl zbytky spánkové mlhy. Pak, hnána nervózní energií, kterou nedokázala potlačit, se dala do práce. Když už tu měla být uvězněná, udělá se užitečnou, nepostradatelnou. Užitečnou ženu nikdo nehodí vlkům. V malé bedně na zeleninu pod podlahovými prkny našla v olejovaném plátně uzené vepřové. Našla plechovku mouky, sklenici sušených jablek a půl pytle fazolí. Kuchyňské náčiní bylo skromné, ale kvalitní. Litinové pánve, ostrý těžký řeznický nůž. Nakrájela maso na tlusté plátky, hodila je na pánev a postavila ji na oheň, zatímco maso syčelo a prskalo tukem do plamenů. Smíchala mouku, vodu a špetku soli v hrubé těsto na placky. Těžká dubová dvířka se otevřela právě ve chvíli, kdy sundávala pánev z přímého žáru. Ran vešel dovnitř a přinesl sebou závan arktického vzduchu. Vousy měl bílé od jinovatky. Nesl náruč naštípaných polen, která s těžkým rachotem vysypal do bedny na dřevo u krbu. Teprve pak se zastavil a podíval se na ní. Sadi stála u ohně a svírala vařečku s dlouhou rukojetí jako zbraň. Udělala jsem snídani. Ran se podíval na pánev, pak na placku pečící se na plochém kameni a nakonec na ní. Neusmál se. Neřekl ani slovo díků. Jen si sundal boty pokryté sněhem a došel ke stolu. Káva je v hrnci, řekl a posadil se. Jedli mlčky. Nebylo to příjemné ticho. Bylo těžké, husté nezodpovězenými otázkami a přetrvávajícím podezřením. Sadi ho pozorovala koutkem oka. Jedl přesně tak, jak štípal dříví. Efektivně, metodicky, beze spěchu. Nežvíkal s otevřenými ústy. Neutíral si mastnotu do rukávů, raději používal potrhaný plátěný hadr, který nosil v kapse. Nemusela si vařit, řekl Rowan náhle a přerušil ticho. Nevzhlédl od svého plechového talíře. Jím, pracuju, odpověděla Sadi plochým hlasem. Neberu si žádné almužny. Neřekl jsem, že je to almužna. Položil vidličku a opřel se. Konečně se setkal s jejím pohledem. Jeho šedé oči byly znepokojivě vnímavé. Ale ty čekáš, až spadne ta druhá bota. Čekáš, že budu chtít to, co by chtěl Kop. Sadi zatnula čelist. Položila vlastní vidličku a náhle ztratila chuť k jídlu. Chceš mi říct, že nebudeš? Říkám ti, že jsem splatil dluh. Nekoupil jsem si manželku. Nekoupil jsem si... Jeho hlas byl tichý, bez hněvu, ale nesl v sobě váhu, která ji nutila poslouchat. Žiju klidný život, Sadi, a hodlám si ho takový udržet. Až přijde jarní tání, průsmyky se uvolní. Jestli budeš chtít odejít, posadím tě na dostavník do Denveru nebo kamkoliv jinam budeš chtít. Do té doby si tu v bezpečí. Vstal, vzal si prázdný talíř a odnesl ho k lavoru na mytí. Sadi zůstala sedět u stolu jako zmrzlá. Denver. To slovo jí připadalo naprosto cizí. Bylo to místo cihlových budov a skutečných zákonů. Místo vzdálené od toho bahnitého, bezzákonného pekla, ve kterém se celý život protloukala. Proč? Slovo jí uniklo z úst dřív, než ho stačila zastavit. Ran se zastavil u dveří a natahoval si zpět těžký bizonský kožich. Podíval se na ní přes rameno. Drsná, zjizvená krajina jeho tváře na zlomek vteřiny změkla. Protože člověk by neměl prodávat svou krev řezníkovi, řekl. Stáhl si klobouk nízko do očí. Jdu zkontrolovat pasti na hřebeni, zamkni za mnou dveře. Vyšel ven do mrazivého větru a nechal Sadi samotnou s praskajícím ohněm, napůl snědeným talířem vepřového a náhlým děsivým zábleskem naděje, který se zoufale snažila uhasit. Naděje byla tady venku nebezpečná věc. Zabíjela lidi. Zima do hor prostě nedorazila. Obléhala je. 4 dny poté, co Sadi přišla do chaty, se obloha zbarvila do barvy potlučeného železa. Vítr nevil. Řval, házel pláty ledu proti srubovým stěnám s takovou silou, že se celá konstrukce otřásala. Sadi stála u zamrzlého okna a hadrem stírala kondenzaci. Za verandu neviděla. Svět byl oslepující, násilnická bílá tma. Ran byl pryč od svítání. Šel dolů k potoku rozbít led, aby se zvířata mohla napít, vzal si pušku a těžké lano. To bylo před 5 hodinami. Otočila se od okna a přecházela po délce místnosti. Přidala do ohně další poleno, ačkoliv v chatě už bylo k zalknutí horko. Po třetí utřela dřevěný stůl.
Zkontrolovala fazole, které bublaly v hrnci. Je to horal, řekla si, a svírala okraj umyvadla, dokud jí klouby nezbělely. Zná tuhle zemi, neumrzne. Ale cynismus, který ji obvykle chránil, byl dnes nějak tenký. Jestli Ran venku umře, ona je tady mrtvá. Neznala stezky. Neuměla lovit. Ta logika byla chladná a absolutní. A přesto, když poslouchala vítr, který rval střechu, uvědomila si, že její strach není úplně sobecký. Představila si jeho zjizvenou, tichou tvář. Vzpomněla si, jak se postavil mezi ní a Koba. Nehybný jako ledovec. Těžký, zoufalý úder dopadl na dveře. Sadi nadskočila, srdce jí bušilo o žebra. Popadla těžký řeznický nůž z linky a ustoupila o krok. Další úder, pak tlumený, zachraptělý hlas. Sadi, otevři západku. Upustila nůž a vrhla se ke dveřím, tápala po těžké železné závorě. Trhla s ní a otevřela. Vítr jí vyrval dveře z rukou a práskl jimi o vnitřní stěnu. Ran klopítl přes práh a přinesl s sebou závěj sněhu. Byl to děsivý pohled. Jeho bizonský kožich byl pokrytý souvislou vrstvou ledu. Rty měl modré, kůži chorobně bílou, bez krve. Jakmile byl uvnitř, klesl na kolena, puška mu zarachotila o podlahová prkna. Sadi neváhala. Vrhla celou svou vahou proti dveřím. Bojovala s ječícím větrem, dokud se jí nepodařilo je zavřít a závoru vrátit na místo. Náhlé ticho v chatě bylo ohlušující, přerušované jen Ronovými drsnými, trhanými nádechy. Rovane. Klekla si k němu. Popadla zmrzlé klopy jeho kabátu. Bylo to jako držet se pevné skály. Tohle si musíš sundat, hned. Slabě kývl, tlusté prsty mu bezmocně tápaly po kožených přeskách. Nemohl je uchopit. Omrzliny mu proměnily ruce v neužitečné dřevěné špalky. Nech toho, nech mě. Sadi mu odstrčila ruce. Vlastní ruce se jí třásly, ale pracovala rychle, bojovala se s tuhlým, zmrzlým koženým materiálem, dokud se jí nepodařilo rozepnout spony. Strhla mu těžkou, ledovou kůži z ramen. Pod vlněnou košilí byl promočený ledovým potem a rozteklým sněhem. Teď se už třásl prudce, jeho mohutná postava se otřásala tak silně, že mu drkotaly zuby. Vstávej, k ohni, přikázala, popadla ho za paži a táhla. Zasténal, tichý zvířecí zvuk bolesti, ale nechal se vytáhnout na nohy. Těžce se o ní opřel, jeho váha ji téměř rozdrtila, když se potáceli těch pár kroků ke krbu. Zhroutil se na své lehátko a stočil se dovnitř k teplu. Boty, vypravil ze sebe se zavřenýma očima. Necítím prsty na nohou. Sadi si klekla k jeho nohám. Kůže jeho bot byla zmrzlá na kost. Zkusila rozvázat tkaničky, ale uzly byly pokryté ledem. Nestrácela čas jejich pátráním. Popadla řeznický nůž, který předtím upustila, a čistě přeřízla kožené tkaničky. Chytla patu levé boty a zatahala. Ani se nehnula. Připrav se, varovala ho, a pak si opřela vlastní botu o jeho stehno pro páku. Zatáhla ze všech sil. S nechutným vlhkým zvukem bota povolila. Zopakovala proces s pravou. Jeho vlněné ponožky byly mokré. Stáhla je, odhalila nohy bledé a studené jako mramor. Nedávej je moc blízko k plameni, zachraptěl Ran. Musí se rozmrazit pomalu, nebo kůže odumře. Vím, řekla Sadi sevřeným hlasem. Popadla suchý, hrubý ručník z umyvadla a začala mu energicky třít nohy. Hnala krev zpět do končetin. Dlouho byl v čatě slyšet jen praskot ohně a Rowanův namáhavý dech. Pomalu, děsivě modrý nádech z jeho rtů zmizel. Přestal se třást tak prudce. Sadi se zaklonila na patách a setřela si pramen vlasů spocený z čela. Podívala se na něj. Lež? Změnilo to celou jeho tvář, ubralo to 10 let z jeho hrubých rysů. Ne tak docela, Sadi, zašeptal a zavřel oči, když ho vyčerpání konečně stáhlo do hlubin. Ale je to zatraceně dobrý začátek. Horečka se ho zmocnila o půlnoci. Převalovala se přes jeho mohutnou postavu v brutálních otřesných vlnách a měnila muže z hor, z kamenného sloupu vlapajícího podechu, zranitelného tvora. Sadi nespala. Strávila následujících 48 hodin uvězněná v začarovaném kruhu. Nosila sníh z verandy, aby ho rozpustila v plechové míse, namáčela hadry do ledové vody a přikládala je na Ronovo planoucí čelo a krk. V delíriu s ní bojoval. Jeho obrovské ruce, zbavené obvyklé pečlivé kontroly, po ní švihaly, jako by byla predátor. Mumlal tichým, chraplavým hlasem o zřícených důlních šachtách, o zlatém prachu nasáklém krví, o mužích s prázdnýma očima.
Sadi poslouchala a skládala dohromady roztříštěnou mozaiku jeho minulosti a když bylo třeba, jednoduše mu přidržela zápěstí koleny. Byla menší, ale svět ji zcela nezlomil. Kapala mu vodu mezi popraskané rty a udržovala oheň v plném plameni. Ráno 3. dne vytí větru konečně utichlo. Ticho, kterého nahradilo, bylo těžké a zvonilo Sadi v uších jako úder zvonu. Seděla na dřevěné židli u ohniště, hlavu opřenou o kolena. Svaly jí tupě a pulzujícně bolely. Slaný vepřový bok byl pryč, fazole byly zoufale na úbytku. Zaskřípala podlahová prkna. Sadi prudce zvedla hlavu a ruka jí instinktivně sklouzla k těžkému řeznickému noži, který ležel na jejím stehně. Ran seděl. Vypadal příšerně. Kůže pod tmavým vousem byla bledá, oči vpadlé a pod nimi hluboké fialové kruhy. Ale horečnatý, blouznivý lesk byl pryč. Jeho šedé oči byly ostré, jasné a upřené výhradně na ni. Vypadáš jako zřícenina Sadi, zachraptěl. Jeho hlas zněl jako 2 kameny drtící se o sebe. Vydechla dlouhý, roztřesený dech a nechala nůž na židli. Taky nejsi zrovna obrázek zdraví. Hořel si 2 dny. Ran se podíval na své vlastní ruce a pomalu otevíral a zavíral své tlusté prsty. Zkoušel svou sílu a zamračil se nadmírným chvěním ve svalech. Dlužím ti život. Koupil si můj dluh. Stáhle jsem ti boty a zabránila ti uvařit se ve vlastní kůži. Jsme si kvit. Vstala a kloubí v tiché chatrči hlasitě zapraskaly. Došla k oknu a otevřela těžkou dřevěnou okenici. Sluneční světlo se vřilo do místnosti, oslnivé a zářivé, odrážející se od závějí, které sahaly do poloviny skla. Bouře se zlomila a zanechala po sobě nedotčený zmrzlý svět. Jdu ven, oznámila Sadi a odvrátila se od okna. Vzala jeho těžký plátěný kabát a přehodila si ho přes šaty. Visel jí z ramen jako stan a rukávy jí sahaly daleko přes konečky prstů. Pevně si je vyhrnula. Ran se zavrtěl a chytil se okraje matrace. Nechoď daleko. Sníh je hluboký. Ztratíš půdu pod nohama. Jdu zkontrolovat oka, co jsi nastražil na kraji lesa. Odvětila a došla do rohu pro jeho náhradní sněžnice. Sledovala ho dostatečně často, jak si je připevňuje, aby pochopila mechanismus. Došlo nám maso, Rane. Potřebuješ bílkoviny, abys nabral sílu. A já odmítám umřít hlady poté, co jsem přežila své bratry. Nehádl se. Jen se na ní díval, s nečitelným výrazem, když si přes boty uvazovala kožené řemínky. Vstoupit na verandu bylo jako vstoupit na jinou planetu. Vzduch byl tak studený, že pálil v plicích, ale byl ostrý a klidný. Sadi si upravila sněžnice, zhluboka se nadechla a sestoupila z verandy. Byla to vyčerpávající práce. I s širokými dřevěnými rámy, které rozdělovaly její váhu, se bořila do čerstvého prašanu polítka. Následovala nenápadné zářezy, které před dny vyřezal do borové kůry a proplétala se tichým bílým labirintem lesa. O 20 minut později ho našla. Drátěné oko bylo stažené a na zadních nohách na něm visel velký stuhlý králík. Byl zmrzlý na kost, dokonale konzervovaný mrazivým vzduchem. Sadi neváhala. Toho zvířete jí nebylo líto. Tady venku byl soucit luxusem vyhrazeným lidem s plnými žaludky. Přetrhla drát, přivázala si králíka za zmrzlé nohy k opasku a vydala se na dlouhou cestu zpět k chatrči. Když otevřela těžká dubová dveře, obklopil ji pach dřevěného kouře jako teplá deka. Hodila zmrzlého králíka na dřevěný stůl s těžkým žuchnutím. Ran se dokázal dotáhnout z postele. Seděl na židli u ohně, přes ramena měl přehozenou deku a v ruce svíral plechový hrnek s vodou. Zíral na králíka, pak na ni. Umíš ho stáhnout z kůže? Zeptal se tiše. Emmet a Virgil si nikdy nečistili vlastní úlovky, řekla Sadi. Došla k umyvadlu, popadla hadr a setřela si sníh z tváře. Vzala ze stolu nůž na stahování kůže. Měli rádi tu část se střílením. Krev a vnitřnosti nechávali na mě. Dala se do práce. Její ruce byly přesné, brutální a naprosto efektivní. Ani se nezachvěla, když oddělovala kůži od svalu. Pracovala v tichu, intenzivně si vědoma Rowanova pohledu, který jí pálil do zad. Proč si neutekla? Zeptal se náhle. Sadi se zastavila, nůž se vznášel nad masem. Neotočila se. Před Kobem? Před nimi? Před tvými bratry? Jsi chytrá. Jsi tvrdší než podrážka boty. Mohla si z toho města odejít už před lety. Položila nůž. Na rtech se jí objevil hořký úsměv, i když ho nemohl vidět. Odejít kam, Rane? Žena sama na divokém západě.
Skončila bych na zádech v salonu v Cheyenne nebo mrtvá v příkopu. Emmet a Virgil byli jed, ale byli to ďáblové, které jsem znala. Drželi ostatní muže dál, dokud tě neprodali nějakému. Dokud neprodali mě, souhlasila tiše. Otočila se a utřela si zakrvavené ruce do hadru. Ran ji pozoroval s intenzitou, při které jí vstávaly chlupy na rukou. Nebyl to dravý pohled, jakým ji častoval Cobb. Bylo to něco hlubšího. Respekt. Uznání. Odešel jsem ze zlatých táborů v Kalifornii ze stejného důvodu, řekl Ran. Jeho hlas klesl do hlubokého dunění. Sledoval jsem, jak se muži navzájem vraždí pro lesklé kamínky v hlíně. Sledoval jsem, jak vyměňují své lidství za plné kapsy. Rozhodl jsem se, že radši zmrznu nahoře, než abych žil ve světě postaveném na takové chamtivosti. Naklonil se dopředu a položil plechový hrnek na podlahu. Nepatříš do salúnu, Sadi. A nepatříš ani do příkopu. Polkla a hrdlo se jí náhle sevřelo. Kam tedy patřím? Ran na ní dlouhou, mučivou chvíli hleděl. Ticho v čatrči se protáhlo, těžké slovy, která ani jeden z nich nebyl připraven vyslovit. Nakonec se opřel dozadu a deka mu mírně sklouzla z širokého ramene. Pojďme dát toho králíka do hrnce, řekl tiše. Čeká nás dlouhá zima. Voda kapala z okapů pomalým příšerným rytmem. Kap, kap, kap. Byl konec března. Kruté zuby zimy se otupily a nahradila je slizká, blátivá realita jarního tání. Závěje kolem chatrče se zmenšovaly a odhalovaly promočenou, hnědou zem pod sebou. Led na potoce se před týdnem prolomil a řítil se dolů z hory v prudkém, bahnitém proudu. Uvnitř chatrče byl vzduch hustší. Prostor, který se Sadi při příchodu zdál tak velký, teď působil dusivě malým, nabitý napětím, které mezi nimi bzučelo jako napnutý drát. Rowan seděl u dřevěného stolu, na kolenou měl obnošené kožené sedlo. Zpracovával ho mýdlem na kůži agresivními rytmickými kruhy. Celé ráno byl sticha. Příliš sticha. Sadi stála u kamen a míchala hrnec dušené zvěřiny. Nemusela to míchat, ale ta bezduchá činnost jí dávala záminku, aby se na něj nemusela dívat. Věděla, co znamená kapající voda. Věděla, co znamená naolejované sedlo. Průsmyky jsou průchodné, řekl Ran. Nepřestal třít kůži. Nezvedl oči. Sadína ruka strnula na dřevěné vařečce. Slova do ní narazila jako fyzická rána a vyrvala jí dech z plic. Zírala slepě na bublající hnědou tekutinu v hrnci. Včera jsem sjel dolů za hranici lesa, pokračoval, hlas dokonale klidný, až to bylo k vzteku odtažité. Cesta je blátivá, ale je průchodná. Dostavník projíždí údolím každé úterý. Můžu tě mít na stanici zítra odpoledne. Mám dost našetřených peněz, abych ti koupil jízdenku do Denveru, plus dost na měsíc v penzionu, než si najdeš práci. Balil jí jako slaný vepřový bok. Stejně jako zimní kožešiny, které vyměňoval, splácel svůj dluh a umýval si nad ní ruce. Sadi položila vařečku. Hlasitě zadrnčela o litinový okraj. Utřela si ruce do zástěry a hrudník se jí zvedal a klesal v ostrých, vzteklých trhnutích. Otočila se. Denver, zopakovala a slovo chutnalo v ústech jako popel. Ran konečně vzhlédl. Jeho tvář byla maskou z vyřezávaného dřeva, zcela bez emocí. Je to civilizované město. Mají tam zákony. Můžeš si najít práci u švadleny nebo v pekárně. Čistá práce. Bezpečná práce. Bezpečná? Ozvala se Sadi. Udělala krok ke stolu. Myslíš, že chci jít do města plného cizinců? Myslíš, že chci sedět sama v penzionu? Ran položil hadr. Žvíkal. Pod vousem mu prudce cukal sval. To je to, co jsem ti slíbil. Účet je vyrovnaný, Sadi. Řekl jsem ti, že tě posadím na dostavník, až přijde jaro. Držím slovo. K čertu s tvým slovem. Kletba visela ve vzduchu a šokovala je oba. Ran na ní zíral. Oči se mu mírně rozšířily. Sadi neustoupila. Přešla místnost a zastavila se jen pár centimetrů od stolu. Cítila mýdlo na kůži, kouř z ohně a čistou, mužnou vůni jeho kůže. Slíbil si mi volbu, opravila ho, hlas se jí chvěl divokým vztekem, který se nesnažila skrýt. Řekl si, že ode mě nebudeš nic vyžadovat. Řekl si, že nejsem majetek. Ale právě teď za mě rozhoduješ, jako bych byla dítě nebo mezek. Ran vstal. Židle hlasitě skřípla o podlahová prkna. Tyčil se nad ní a vrhal obrovský stín, ale Sadi se nezachvěla. Zvedla bradu a setkala se s jeho ledovým pohledem. Snažím se ti vrátit tvůj život, zavrčel. Hlas se mu chvěl v hrudi. Snažím se udělat správnou věc, Sadi. Muži ti brali.
Tví bratři. Kop. Nebudu další bastard, co tě drží zamčenou pro své vlastní pohodlí. Nejsem zamčená, vykřikla a obešla stůl, dokud mezi nimi nebylo nic. Já přežívám. Poprvé v mém ubohém životě žiju na místě, kde neusínám s hrůzou, kde nemusím uklízet zvratky po opilci nebo přemýšlet, jestli mě vymění za pytel mouky. Natáhla se a dlaněmi ho udeřila do hrudi. Bylo to jako tlačit do cihlové zdi. Nepohnul se. Nechceš mě tady, obvinila ho. Hlas se jí zlomil na posledním slově. Vztek vyprchal a zanechal po sobě syrovou, mučivou zranitelnost. Jen chceš svou tichou horu zpátky. Chceš být sám. Rowan se na ní podíval. Dřevěná maska praskla. Kontrola, kterou udržoval měsíce, se v mžiku rozpadla. Natáhl se, jeho obrovské ruce sevřely její ramena, Ran neváhal. Přitiskl svá ústa k jejím. Nebyl to něžný polibek. Byl zoufalý, divoký, chutnal po kávě a dlouho popíraném hladu. Objal jí kolem pasu, přitiskl jí k své hrudi a zvedl jí prsty od podlahových prken. Sadi zalapala podechu do jeho úst, otevřela se mu, ruce jí klouzaly po jeho širokých ramenou, přitahovala ho blíž a blíž, ukotvovala se v pevné, neústupné realitě muže, který koupil její život, jen aby jí daroval své srdce. Jaro přišlo s prudkým přívalem barev a zvuků. Bláto jim polikalo boty až po kotníky. Divoké květiny, malé a tvrdohlavě modré, se drápaly z kamenité půdy u verandy. Uvnitř chaty se těžké, dusivé napětí spálilo a bylo nahrazeno něčím zcela novým, tichým, divokým pocitem sounáležitosti. Ran jí nezbalil kufry. Nabalil sedlové brašny zásobami pro ně oba. Trávil prodlužující se dny tím, že jí učil mířit podél těžké osmihrané hlavně své šarpsky. Stával za ní, jeho široká hruď přitisknutá k jejím zádům, jeho mozolnaté ruce vedly její menší. Naučila se neúprosné váze z pouště. Naučila se trefit šišku na 50 kroků. Zpětný ráz jí podráždil rameno, bolest, kterou vítala, protože znamenala, že je dost silná, aby tu zbraň udržela. Už jen nepřežívala. Přizpůsobovala se. Zapouštěla kořeny v drsné, kamenité půdě. Týdny plynuly. Sníh ustoupil k nejvyšším, nejčlenitějším štítům a nechal údolí pod sebou bujné a zelené. Pak vtrhl skutečný svět. Stalo se to v úterý. Sadi byla u hromady dříví a štípala třísky. Topůrko sekery bylo v jejich dlaních hladké a povědomé. Zaslechla praskot suché větve. Nebyl to těžký rytmický krok ranových bot vracejících se od potoka. Byl to chaotický vlečný zvuk, jako by zraněná zvířata slepě mlátila křovím. Otočila se a sklonila sekeru. Dva muži se potáceli na mítinu. Byli vyhublí, oblečení jim viselo z těl jako schnilé hadry na strašácích. Špína a zaschlé bláto jim pokrývaly tváře a rozmazávaly rysy. Ale Sadi poznala zbabělý sklon těch ramen. Poznala zoufalé, krysí těkání jejich očí. Emmet a Virgil stuhli, když ji uviděli. Nevypadali jako muži, kteří přišli zachránit svou sestru. Vypadali jako mrchožrouti hledající zdechlinu. No podívejme, zachraptěl Emmet a setřel si z brady pramínek na žloutlých slin. Malá Sadi si hraje na rodinu v lese. Virgilovi oči zběsile těkaly po mítině. Zastavili se na chatě, pak na přístřežku a nakonec na okraji lesa. Není tady Em. Ten velký chlap tady není. Sadi sekeru nepustila. Srdce jí bušilo o žebra, ale ruce měla dokonale klidné. Paralyzující hrůza, kterou v jejich přítomnosti kdysi cítila, byla pryč. Šořela v zimním ohni a byla nahrazena studenou tvrdou ocelí. Podívala se na muže, se kterými sdílela krev a necítila naprosto nic. Neměli jste sem chodit, řekla Sadi. Její hlas byl plochý, prázdný. Emmet udělal krok vpřed, ruku položenou na hlavici zrezivělého revolveru v pouzdře u boku. Měli jsme těžkou zimu, Sadi. Kop nás vyhnal z města. Vzal nám muly. Vzpomněli jsme si na toho tvého obra, jak hodil na pult těžký pytel zlata. Řekli jsme si, že krev si žádá krev. Půjdeš dovnitř a najdeš, kam to schovává. Neudělám pro vás nic, Emmet. Virgil se ušklíbl a odhalil začernalé dásně. Nedělej z sebe někoho. Pořád si ta stejná ubožačka, co drhla naše podlahy a jedla naše zbytky. Jdi pro to zlato, nebo to z tebe vydřeme, než tuhle chatu srovnáme se zemí. Emmet vytáhl revolver. Byl to neohrabaný, třesoucí se pohyb. Hlad a zoufalství z něj dělali neschopného. Od borovic za nimi se oddělil stín. Ran vstoupil na mítinu. Nevydal žádný zvuk. Pušku držel uvolněně u boku.
ale stočené násilí vyzařující z jeho mohutné postavy srazilo jarní vzduch o 10 stupňů. Odlož tu pistoli, chlapče, řekl Ran. Jeho hromový hlas se odrážel od skalní stěny. Než tě donutím ji sníst. Emmet se otočil a zběsile zvedl revolver. Virgil ucukl, zakopl o kořen a spadl tváří do bláta. Ran se nezachvěl. Ani nezvedl šarpsku k rameni. Jen šel dál. Nehybná síla přírody zkracující vzdálenost. Jeho šedé oči byly zcela upřeny na Emmeta. Má pušku, M. Zastřel ho, zařval Virgil a plival bláto. Emmetovou rukou prudce škublo. Natáhl kohoutek. Kovové cvaknutí bylo v tiché mítině ohlušující. Sadi se pohnula. Nečekala, až Ran zakročí. Nečekala, až její bratři zmáčknou spoušť. Rozmáchla se těžkou sekerou na štípání dřeva a vrhla ji vší silou. Těžká železná hlava zasáhla Emmeta přímo do ramene. Kosti hlasitě křuply. Emmet zaječel. Vysoký, pronikavý zvuk naprosté agónie a upustil revolver. Svalil se do hlíny, držel si rozdrcenou klíční kost a zmítal se jako ryba na suchu. Virgil stuhl, zíral na svého bratra krvácejícího v hlíně. Pak pomalu vzhlédl k Sadi. Prošla kolem špalku na štípání a zvedla Emmetův odhozený revolver z mokré trávy. Natáhla kohoutek a namířila přímo na Virgilovu hruď. Její oči byly stejně chladné a neúprosné jako dakotská zima. Zvedni ho, poručila. Virgil se zvedl na nohy, ruce vzhůru, celé tělo se mu třáslo. Zadi, prosím, jsme rodina, řekla jsem, zvedni ho. Virgil vytáhl svého vzlikajícího bratra za zdravou ruku. Emmet vzlikal. Tvář bledou a lesklou potem. Rameno mu viselo v odporném úhlu. Prodali jste mě za zimní dluh, řekla Sadi. Její hlas nesl se přes mítinu a prořezával ostrý vzduch. Ten dluh je splacen. Vrátíte-li se na tuhle horu, nebudu mířit na rameno. Zahrabu vás oba do borovic a nechám vlky, ať uklidí nepořádek. Teď jděte. Virgil táhl Emmeta k okraji lesa. Neohlédli se. Klopítali do stínů lesa, zvuky jejich panického ústupu slábly, až nezůstalo nic než šumění rozvodněného potoka. Sadi stála na mítině, těžký revolver stále vstyčený. Dech se jí dral v krátkých, ostrých dávkách. Pomalu sklonila zbraň a stáhla kohoutek. Ran k ní přistoupil zezadu. Nevzal jí zbraň z rukou. Nezeptal se, jestli je v pořádku. Přesně chápal, co se právě stalo. Přerušila hnilobu. Ubránila si své místo. Přistoupil blíž, objal jí svými mohutnými pažemi zezadu a přitáhl si ji zády ke své pevné, neústupné hrudi. Zabořil tvář do jejich vlasů a vdechoval vůni borovic a kouře z ohně. Sadi se opřela do jeho tepla a upustila revolver do bláta. Položila ruce na jeho silná předloktí. Hora byla opět tichá. Účetní knihy byly spáleny. Zima skončila. Zaplatili cenu krví a ledem a teď hora patřila zcela jim. Jaká to byla cesta pro Sadi a Rana? Pokud vás tento drsný příběh o přežití na hranici a těžce vydobité lásce držel v napětí, dejte like na podporu. Vkládáme srdce do psaní těchto hluboce zakořeněných westernových dramat a vaše zapojení pomáhá kanálu růst. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a zvonit, ať vám neunikne žádný nový příběh. Prokázali byste Emmetovi a Virgilovi stejné milosrdenství jako Sadi, nebo byste zmáčkli spoušť? Dejte nám vědět v komentářích. Sdílejte toto video a zůstaňte naladěni. Děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď směřujeme k prvnímu milníku. 1000 odběratelů. Pokud vás moje příběhy alespoň trochu oslovily, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Subscribe. Každý odběr je pro mě velkou motivací pokračovat a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v dalším videu.